Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. A dneska to bude zvířecí vtipy ve světě. Tak zatím si to užijte. Ahoj. Čau. Dáš mi kousnout? Zapomeň, škoda. Přinesu si svý. Chci vidět, tyhle jabka byly všude daleko. Mám ho. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Jo, ty taky. Díky. Ahoj, Bell. Ahoj, co chceš? No, tak se konečně vymáčkni. No, nemáš náhradní bandáž? Asi jsem se počúral. Tak to nemám, sorry. Wow. Proč furt tak na mě čumí? Hej, proč na mě čumíš? No, to se mi špatně říká. Co tě trápí? Jsem přece vševědoucí Pegas. Pegas. Jo, to tak. Jen jsem se chtěla zeptat, kde jsi ty křídla koupila? Já? No, přece v Kauflandu. Mají tam slevy. Aha, za kolik? Asi za 500. Levný. No právě. A proto to vždycky říkám. Kupujte na slevy. Tak děti, když jsme u toho, tak co nám dává kráva? Já, prosím, já se hlásím. No, tak dobře, tak nám to řekni. No přece, domácí úkoly. Co?